tam proklouzla. Bohužel, neměla jsem tam chodit. Že je to pravda. Pane Vrána, víte, jak je člověku, když něco ztratí? Máte si dát na své věci pozor. No, byste věděl, jak vás nenávidím. Proč mě? Myslím tím všechny muže a hlavně Jirku. A vyřiďte mu, že jsem pro něho umřela a on, že pro mě už neexistuje. A aby dal na sebe pozor a nechodil do průvanu. S Bohem. Kam pak, Marenci, kam pak? Pane Vráno, nechte nás tu zakouřit. Nemůžu, já mám přísný zákaz. To je zvláštní, v šatně se kouřit nesmí a tady je to zakázáno. Nekuřte vůbec, ušetříte jak zdraví, tak peníze. A dojď. Na vás to neplatí? Hybaj do šatny. Hybaj. Já vás naučím šestým pádem s kým? Jestli se to ještě jednou stane, promluvíme si spolu v šestém pádě o kom, o čem, o vaší nejpovědi. Rýmu máte, česky neumíte, tak co s vámi mám dělat? Ano, děkuji, pane řidit. Co je, Bimbo? Kde máš paničku? A co ti to udělali?